Máme před sebou deal jak půlhodinový video od Huňáč Extra. Já chci tímhletím poděkovat Huňáčovi, chci poděkovat Joranovi za udělenou exkluzivitu, protože to video je zatím neveřejný. A zároveň s tím jsem samozřejmě slíbil, že ho zveřejním až 24 hodin potom, co kluci svý video zveřejní. Tudíž opravdu mám exkluzivní přístup. A to video se týká Freihaua. Vy víte, že Freihau chodil semka k nám do chatu, že jsem se s Freihauem viděl, že jsme spolu komunikovali a že mě Freihau poprosil, jestli bych nebyl v kleši v jeho rohu klece. Jako podpora, jako parťák a tak dále. To, co mě napsal Joran, mě asi přesvědčilo o tom, že to celý bude trošičku jinak. A my se teďka spolu podíváme, jak to vlastně bude. Jak to s Frájem vypadá. Jestli já chci spojovat svý jméno s ním, anebo jestli se od něho chci vlastně úplně distancovat. Takže dámy a pánové, Freihau. Kdo by ho neznal a neví, kdo je Freihau. Freihau je člověk, který v poslední době točí takový sociální videa, říká tomu třeba test inteligence a podobně. Ptá se lidi na různé otázky. Chvilkama je to docela funny, chvilkama je to dost drzý. A on ten kluk sám o sobě je takovej drzej. Já takovejhle typ lidí mám rád. Takový trošičku ostřejší lokte, je s nima sranda. No a teda, ale uvidíme. Uvidíme, co všecko se v tomhletom videu dozvíme. Freihau, český youtuber a podělávač, který je znám především svou tvorbou na YouTube, kde například dělá test inteligence v různých městech České republiky. Docela zajímavý content, ale mimo jiné i nová tvář Clash of the Stars. Tam obsadil místo Samena, který ho Clash vyhodil na základě výroku, který předvedl na úvodní tiskovce. I když je snad každý lepší než Samen, tak ale po tomto videu pochopíte, že ani Freihau není nejružovější osobnost na naší scéně. No a na druhou stranu krásně zapadá do konceptu Clashe, na kterým se objevuje spousta kontroverzních individuí. Možná jste viděli úterní Before the Clash. Tam se tohle téma, který tady chce rozvádět, poměrně hezky nakouslo. Pokud jste to viděli, tak určitě víte, na co narážím. Možná byste mi do toho ustíjeli, kdyby zaplatil, jako víš co, zadarmo se asi nikomu jako nechce. Kameraman mám jako super vztah, jakože nic jsme jako žádný problém neměli nikdy spolu. Nejspíš ani žádný transakce, co? No, já jsem se nad tím dobře písknul u live reakce na streamu. Kde vlastně vzal, že já po něm nechci těch 25% z června? Nice. No, upozorňuji, že v té době jsem neviděl ještě prakticky nic, teda až na pár screenů. Můžete někdy na stream dojít každý všední den od 15:00. Víkendy to zapínám o něco dřív. Řeším tam ty nejzajímavější a nejkontroverznější témata na internetu. No a mimo jiný i tohle téma bylo na jednom ze streamů, hlavní část programu. Každopádně potom Before the Clash se mi ozval Joran the Viking. Takže opravdu velký shoutout jemu. On mě totiž spojil s drtivou většinou lidí, kteří měli nějaký informace a mají zkušenost se Standou, nebyli Freihauem. Tohle video vzniká hlavně za účelem dosahu a peněz, nebudu vám nic nalhávat, ale přemýšlel jsem, že se tím nebudu zabývat víc dopodrobna. Na druhou stranu právě Joran mi potom řekl good point, a to takovej, že už podělal tolik lidí, že by bylo vhodné o téhle hrozbě informovat. Abychom ideálně co nejvíce zamezili nějakému dalšímu podobnému jednání. Možná se Já musím k tomuhle dodat jednu věc. Já když jsem se s Freihauem seznámil, já nemám ve zvyku lustrovat lidi kolem sebe. Kdo jaký je, jak se jmenuješ a chci vědět tvoji historii a tak dále. Ten tejpek na mě působil poměrně v pohodě, poměrně v klidu, jako sice zdrzejší sorty, ale jinak na mě působil hodně v pohodě. Působil na mě upřímně, takže jsem zvědavej, co vlastně z toho všecko vyleze. Část vás může říct, ale v Clashi mluvili o nějakých 500, nebo něco takového. Proč se to tolik hrotí? To se vážně hrotí kvůli těm 500? No, když je to 500 sem, 500 tam, tak se to postupně nastrádá a vznikne z toho poměrně solidní hrozba. Navíc je to poměrně zbytečný, když očivně nemáš problémy platit obědy za své kamarády. Ano, abych tady nekydal jen hnůj, tak jsem si pozval i někoho s kým... Jako je trošičku shady, že někdo si chodí ve značkovej hadrách a... má poměrně jako kvalitní vybavení a přitom má problém zaplatit potom pár stovek. Se bavíš, aby dodal trochu té světlejší stránky příběhu. Každopádně o tom až na konci, taky chci říct, že všechny informace, co tady zazní, tak jsou moje názory a pohledy na informace, které jsem v posledních dnech získal, takže mi můžete věřit nemusíte. Každopádně všechno, co v tomhle videu zazní, tak je podložený a mohu to kdykoliv použít. Dostal se totiž ke mně více jak 5,5 hodin záznamu a výpovědí, teda včetně tvý konfrontace jako osoby, která si vymýšlela a lhala v souvislosti s jedním z tvých minulých projektů. Spousta z těch
videí jsou neveřejné rozhovory s oběťmi nebo lidmi, kteří s tebou mají nějaké nepříjemné zkušenosti. Samotnou konfrontaci tebe jako osoby, která se ke mně dostala, tak do videa rozhodně dávat nehodlá. Ale všechna ta videa mám, takže pokud by byl nějaký problém a snažil by si se vymlouvat nebo lhát, popřípadě by nastal nějaký jiný neočekávaný problém, tak ty videa a výpovědi včetně konfrontace můžu úplně v klidu dodat. Teď už samotnému Standovi a jeho podělkům. Co tu máme jako první? No jistě, Instar herní pořad. A novým Stando na tohle se reagoval na některé ze stories, že vytahovat 4 až 5 let starý drama je úlet. A jasně, chápu, byl jsi mladý, blbej, bylo ti asi 15 a 16 let, pokud se teda nepletu, a udělal si p***ovinu. Člověk se může poučit a v tom případě by se to asi neřešilo. On je ale problém v tom, že ty podíly probíhají do dneška. A právě proto si to tady trochu dopodrobna rozebereme. Takže Instar byl herní pořad, který se založil a snažil se spod něj nabrat hromadu lidí. Dělat to na způsob Ripley nebo Indiana. Jasně, projekt byl neziskový, lidem si akorát přislíbil možný výdělek, pokud by se projekt finančně rozjel, což si myslím, že je běžná praktika, a tohle je naprosto v pořádku. To, co v pořádku už není, je to, že lidi do týmu měl nabírat údajný Martin, což měl být dospělý podnikatel, který se rozhodl tento projekt založit a následně i financovat. Měl prostě jednoduše dodat důvěryhodnost projektu a nastavit tam nějakou tu profesionalitu a případnou asi ambici. Přece jen zní líp, když za celým projektem nestojí jen mladý klučina, ale i člověk, který už má něco za sebou. No jenže problém je v tom, že si z celého Martina vymyslel, ale ve skutečnosti to byl celou dobu ty. Martin byl pak ten zlej pes, kterýho spousta lidí, která byla součástí projektu, neměla ráda, protože šlapal na pilu a chtěl, aby byly dodrženy deadliney. A Standa, tedy reálně ty, byl na druhou stranu ten kamarádský týpek, který to jakože hasil a snažil se s lidma z projektu za dobře. No jenže ani to ti očividně nešlo, protože tvoje práce s lidma je prý očividně na bodu mrazu. A choval si se napříč svojí kariérou k lidem jako hovado. Samozřejmě to, když se člověk lidem chová jako hovado, už se musí posoudit každý sám. Já to tady uvádím ze svého pohledu prostě. Hraje si očividně podle všeho, opět něco osobního, na strašně důležitýho. Dával si lidem málo času na svoje práci, i když oni mají svůj vlastní život. Ty jsi byl potom ten neomylný a ten člověk, kterému se všichni museli podřizovat. A to, když jsem neplatil. Což opět, jak říkám, není úplně problém v tomhle tom hledisku, když s tím všichni byli obeznámeni, ale chápeme point. Prostě když jsem neplatil, bylo to domluveno, tak dobře, budíš. Sice se chováš jako kokot a i jako šéf by si stál jako šéf za... A to i kdyby si těm lidem platil. Ale když nebyla domluvená částka, tak asi jako kdo ti co může, že jo. No ale některým lidem si i slíbil peníze za jejich práci, který jim nikdy nepřišli, nebo jim přišli až po tom, co ti takhle dobo. Jako například to skurvený 5 kilo, který si poslal až po vyfóru, když jsi byl konfrontovaný před několika desítkama tisíc lidí. Budete mi pak výpovědi okradených nebo lidí, kteří s ním měli nějakou špatnou zkušenost, nebojte, všechno tady bude. Každopádně to jsme trochu odbočili zpět k hlavnímu podílu. Krom vymyšlený osobnosti, tak se nafejkoval i donaty na jednom ze streamů, který. Tak to ne, že ne, tyjo. Byl spojený s tímto projektem, fake alerty a donaty, které se měly vyšplhat až na neuvěřitelných 1 000 000 a víc korun. Jako jo, okej, to... Tady je někdo skromnej. A prostě akorát si to sám protože na základě toho ty prostě ten tým Instaru začal víc podezřívat. Celkově podezřívá toho Martina, ale jako hele, whatever. Spíš je to taková další suvka, takový dílek skládačky, který dohromady dává celou tu skládačku. Já tady k Instaru mám i krásný podklady přímo od Jordana, kde se mi líbilo, jak náhra mě to podal. Doporučuji se podívat na 2 jeho videa na tohle téma. Jsou fakt šťavnatý a budete je mít v popisku. Opět velký shoutout Jordanovi, bez kterého by tohle video nevzniklo. A i ode mě samozřejmě budete mít český odkazy dole v popisku pod videem, jak na Huňáče, tak na Jorana a teda. Za celý ten stream se údajně vybralo 1,3 milionu korun v donatech, což se zdálo jako totálně přehnaná nikdo tomu pořádně nechtěl věřit. Až se nakonec vyklubalo to, že vlastně ty donaty byly nafejkovaný. Byly to jenom nafejkovaný alerty, které měli jenom akorát ukázat to, jak na to zareaguje tvůrce, jak na to zareaguje publikum. Protože ty alerty tam posílal právě Martin jako nafejkovaný. To nebyly skutečný prachy. Žádnej výdělek 1,3 milionu korun za jeden stream, na který se dívalo asi tak třeba maximálně 10 lidí. Ok, já tady mám 200 lidí teďka aktuálně online, takže očekávám adekvátní částku. 1 000 000... na 10 lidí, takže 100 lidí, 10 milionů krát 2, 20 milionů si poprosím na donatech. Ano, děkuji předem. To prostě byla kdo tomu nechtěl věřit a vyklubal se z toho, že to je fake. Důvod, proč tu furt mluví o Martinovi, jako se k téhle informaci teprve dostával a potom to podal takto. Potom ale se vyskytla další nemilá věc, na kterou přišel právě Homeron. A sice, že měl jisté podezření, že Martin a Standa jsou vlastně jeden člověk, nejsou to dva lidi, ale jenom jeden člověk a důvodu bylo hodně. Za prvý, že nikdo s ním pořád... Mě překvapuje, co všechno se vlastně může dít, o čem nevíš, jo? Co
A nechci si ani do budoucna lustrovat minulost svých potenciálních přátel. Přijde mi to jako blbost. Ani nebyl v kontaktu, takže nikdo ani pořádně neviděl, jak Martin vlastně zní, jak Martin vlastně vypadá. A prostě párkrát jsme si s ním napsali a ještě nás naboroval. Potom se o zbytek všeho staral Standa. Posílal nám scénáře, všechno tohle a tamhle to. Jediný, co vždycky Standa říkal, že o tomhle tom jsme se dohodli s Martinem, tohle jsme pořešili s Martinem, Martin tohle, Martin tamto. Ale nikdy nám to neřekl sám Martin. To začalo být potom hodně podezřelý a navíc vždycky, když se na Discordu odhlásil Standa, přihlásil se Martin. A naopak, odhlásil se Martin, přihlásil se Standa. To už bylo dostatečně jako důkazu o tom, že Martin a Standa, prostě šéf, který nás náboroval a šéfis, který nám dával veškerý scénáře, tak je to jeden člověk. Takže jsme nastražili s Homeronem past tady na tohle toho týpka, tady na tohle toho bipolárního člověka. Nastražili jsme na něj past tím, že jsme jakože potřebovali pomoc s grafikou, jak bude vypadat grafika nového Incastu, toho nového pořadu, toho podcastového pořadu, a potřebovali jsme tak trošičku poradit, že nějaký fotky, nějaký tamhle rámečky a tak dále, tak dále. Tak on tam přišel a najednou jsme tak nějak se snažili během tady té diskuze, dělali jsme jakože nás strašně zajímá ta grafika, přitom hlavní účel byl úplně jiný. Chtěli jsme vidět, jestli ten Standa a Martin jsou skutečně vlastně jenom jedna osoba, která má dva účty. A tak jsme se ho zeptali, jestli náhodou by se nechtěl tady do konverzace, do toho hovoru přijat dokonce jako i Martin, aby se ukázalo, jako je to fakt von, že to jsou fakt jako jeden člověk, že hele, teď je to člen našeho týmu, tak jako dlouho jsme ho pořádně neviděli, jsme s ním pořádně nebyli v kontaktu, co kdyby se přidal k tomu hovoru a něco nám k tomu řekl, co on si o tom myslí, přeci jenom je to taky člen našeho týmu, nabral tady všechny z týmu a on vždycky se vykrucoval z toho, že ne, on tady na ty věci není, on nerad se takhle baví s lidma, až nakonec jsme z něj vypáčili to, že on vlastně je Martin. Že Standa je vlastně Martin a Martin je takový to alter ego, který byl založený jenom kvůli tomu, aby ten nábor byl více věrohodný, aby tam nalákal co nejvíce lidí, protože když vás požádá nějaký 15-letý kluk, a ano, Standovi je asi kolem 15, a poprosí vás o to, abyste se stali členem jeho týmu, že založil nový herní pořad a chce prostě založit tým a rozjet nějakou show, tak byste ho asi poslali do prdele. Možná i já bych ho poslal do prdele, kdyby mi k tomu nedal nějaký poskady, který by mě jinak přesvědčili. Ale to, že Martin byl vlastně nějaký jakýsi třicátník, podnikatel, který už tak nějak jako něco si založil, tak měl působit více věrohodně a vlastně takhle si navyšoval šance tím, že nabere nějaký nový lidi, což se mu podařilo. Myslím, nabral takhle přes 20 lidí včetně. Já musím nechat, že svým způsobem sice asi jako fraj je Seager, ale má, je takový jako trošičku mastermind, tyjo, jako oblbnout tolik lidí, mazec. Mě. I když jim tady Standa lhal, tak nechtěli, aby projekt skončil, tak si jim prostě zahráli divadýlko, že Martin má spoustu práce, nemá čas pokračovat v práci na projektu a veškerou iniciativu tedy převezme Standa. Prostě pro dobro projektu, ten se jim stále líbil, tak nechtěli, aby zanikl na základě toho, že jim Standa lhal, úplně všem. Ale každopádně doporučuju Ranovo video, je to tam hodně dobře vysvětlený, snažím se to tu podat stručně. No a když si myslel, že to měla být pouze poměrně ještě nevinná lež, která měla zajistit tak nějak důvěryhodnost toho projektu, když to byla kudlička spousty lidem dozad, kterým prostě lhal, tak ale zhruba o týden později se dozvěděli toto. Jenomže o týden později se nakonec zase zjistilo to, že vlastně veškeré scénáře, které kdy byly napsány, vlastně veškeré scénáře našich videí nebyly originální scénáře, které napsali ti autoři, napsali scénáristi našeho týmu. Kromě těch výjimek, které jsem psal já nebo jiný lidi. Scénáře, které jsme tam měli, které jsme použili, ať v rámci recenzí, nebo v rámci nějakých jiných, jako top 5, nebo nějaký novinky v epizodách, tak ty byly kompletně vykradený z jiných webů. CTRL-C, CTRL-V, nic víc, žádná speciální úprava, všechno úplně nahulváta, okopírované a vykradené. Tak to je hodně blbý, tyjo. No. A nebo to bylo vzatý z nějakých zahraničních webů, ale jenom úplně rychlo kvaškově hozený přes Google překladač a to jsme měli dabovat. Nějak extra upravený scénář, prostě na plnou hubu fakt hozený do Google překladače a my jsme to jak čuráci dabovali. Tady to zastavím jen proto, abych i já byl 100% transparentní. V tomhle hledisku ho nemůžu moc soudit. Já mám na hlavním channelu videa, ve kterých jsem jen v podstatě přiložil originální anglický obsah. Jasně, Jordan to podával teda tím, že já to mám aspoň ozdrojovaný. A v
podstatě cituju a odkazu na ty zahraniční videa. Navíc to nepodávám dalším XY lidem, že to je originální práce, za kterou se můžou všichni členové postavit. Prostě. To je pravda, nepodáváš to jako svoji práci, podáváš to prostě jako práci někoho jiného hozenou vlastně do češtiny. Hrdě postavit, že jo, ale tak jako předávám často i na tomto channelu informace, které mám přímo z nějakého zahraničního videa, půl záběr a tak dále. Podávám to sice svým stylem, ale chápeme se, jo. I v tomhle já mám nějaký ten roubek a nebudu si tady zase hrát na to, že jsem dokonalý, jo. Například náhled na nový video, který vyjde na hlavní channel, tak je v podstatě okopírovaný ze zahraničí. Když je to dělaný v podstatě od píky grafikem, tak jsem mu to poslal jako inspiraci, že chci, aby to tak nějak vypadalo a je to jednak u jedný. Což úplně upřímně řeknu, je to taky docela zmrtvý, protože jsem taky lidská zruda. A jako názor si můžete udělat sami, že jo. Jasně, otázku, jestli můžu potom soudit Freyhaua, ale jsou tady potom další věci, na kterých ho už soudit můžu, no. Každopádně Freyho má i mnohem víc věcí. No každopádně potom, co zjistili, že i scénáře vykrádá, vydává je za originální a nikdy na nic neodkazuje, tak se celý projekt v podstatě rozpadl. Ano, tady z toho mám tu natočenou konfrontaci, kde se přiznal k tomu, že Martin neexistuje a scénáře krade, v případě potřeby můžu doložit. Do videa to teda ale dávat nehodlám. Doporučuji taky ještě druhý video od Jorana, kde je mnohem víc nasranej a je to mnohem šťavnatější, jelikož tam reaguje na jeho omluvu a prostě je to víc spicy, to je to, co chcete vidět prostě, že jo. No prostě je to víc spicy. Nejen, že si tam sype trochu toho popela na hlavu, ale nakonec se tam snaží ještě ze sebe dělat oběť. Jak to má strašně těžký a brá prášky na uklidnění. Hej, psychický problémy nejsou prdel a nesnažím se to zlehčovat. A v tomhle případě mi to přišlo, jako že se snaží ze sebe dělat profesionální oběť, jako taková victim kartička. Šuprdany. Ne, no prostě klasická youtuberská omluva. Jsem sice ale vy nevíte, jaký to je. A jak to mám v životě strašně těžký. No názor si můžete udělat sami video v popisku. Kromě Instaru si měl ještě někdy o rok později další podobný projekt, akorát s jinými lidmi, nebo většina byla jiných lidí. Ten projekt je stále mimochodem poměrně aktivní, ale to je z jednoho jediného důvodu. A to je, jelikož tě z něho ten tvůj tým vyštípal. Ten projekt se jmenuje Nerd Engine, nemusíte se bát. Freya už s ním není jako spojený. Každopádně, co jsem slyšel výslech člověka, který do projektu byl zapojený, tak to bylo z toho důvodu, jelikož si se opět strašně choval k lidem, se kterými si ten projekt měl a taky si nekomunikoval, což jako není hrozný ani příšerný. Že jako ono to nestačilo poprvé, půjdeme na to podruhé, okej. Okay. Ale není to něco, za co by ti měli lidi šejmovat, ale prostě další projekt, kde si něco p***a, aby to přežilo, tak si musel být v podstatě jakoby vyhozený. No prostě šlo o to, že si tam dodával lidem práci, ty se byl ten hlavní člověk, na kom videa stáhla a ty jsi měl hlavní slovo, což jako dává smysl, pokud prostě si to založil. A když tam takových 10 lidí chce ten projekt posouvat, ale ty nekomunikuješ, tak je pochopitelný, že vezmou iniciativu do svých ruk a pokusí se s tím něco udělat. On s náma po novém roce víceméně přestal komunikovat a občas něco někde jako vypustil, ale víceméně celý druhý měsíc roku 22, tak bylo ticho. Prostě nedostali jsme z něj informaci, co se děje, proč neodpovídá, proč nic nedělá, proč nechodí na porady, respektive nepořádá a tak dále. Videa nevycházela a nikdo jsme nevěděli, co se děje. Jako jsme chápali, že je toho na něj moc, ale zároveň jsme po něm chtěli, aby nám v tom případě přerozdělil práva, protože on si to vlastně držel jako sám projekt jednoho člověka. A my všichni pod ním. A my jsme chtěli, hele, ale to nejde, protože ty odpadneš a celý projekt se zastaví. Takže dělejme to tak, že si rozdělíme určitý úlohy, že třeba editoři budou mít právo jako uploadovat věci na YouTube, budou moct upravovat ty popisky, bude tady nějaký člověk, kdo bude mít další jako vedle tebe právo ta videa zveřejňovat, aby to jako jelo dál, když tobě se něco stane. Jo, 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 jasně, ale ve výsledku stejně nic takového neudělal. No tlačila na něj do té doby, dokud jim prostě ty údaje od všech sítí Nerd Engineu nepředal. No ve spoustě případy, když jsi měl něco udělat a neudělal, tak si se na něco vymlouval a tak to probíhlo i v tomto případě. Jasně, náhoda je blbec, mohlo to tak doopravdy být, tomhle bodě neříkám, že si lhal. Každopádně podle mého osobního názoru je to velmi pravděpodobný scénář. Vy si názor vytvořte sami na základě informací, které se snažím předat. To, co ale už stojí za nějaký shame ohledně tohohle projektu, ty je poprosím ukažte maximálně v komentářích, nepište mu prosím nic hnusného, nevyhrožujte mu nějak, berte to spíš jako varování na co... Jo, souhlas. Rozhodně mu nepište, nevyhrožujte, nenadávejte, to je absolutně zbytečný. A na koho si dát pozor, ano. Nechci tady rozhodně šířit nějakou nenávist, jak jsem říkal, nic osobního. No každopádně, abychom se dostali k jádru pudla, mluvím o této situaci. Do toho jsme s ním ještě řešili jinou věc, protože nás jako chtěl strašně stmelovat jako tým, takže nám objednal, teda to jsme se jako dohodli s ním, že nám objedná trička. Jo, prostě trička s logem Nerd Engineu. No a tam nastal prostě i problém v tom, že prostě Fry mlčel, a trička nebyly a každý z nás v tom měl třeba 5 kilo, což je asi 20 eur. A teď jako co, dáš nám trička, vrátíš nám prachy, prostě neodpovídáš, všechno to bylo takový zvláštní. No v tu chvíli prostě už jak měsíc bylo ticho,
tak se tým, protože prostě my jsme jako parta lidí si z většiny, jako si, jsme si sedli, chtěli jsme v tom pokračovat dál, takže jsme si vlastně řekli, že OK, takže zkusíme to udělat tak, že buď to Fráje ukecáme, aby začal spolupracovat Fest, nebo nám předal komplet jako přístupový práva a vypadl, a nebo půjdeme my pryč a založíme si úplně nový projekt pod novým názvem, budeme dělat to též, jenom prostě bez něj. No v tu chvíli nějakým způsobem, už si to přesně nepamatuju, je to přece jenom víc než rok zpátky, tak došlo k tomu, že teda se nám podařilo. To je rok stará událost, OK? Z toho toho Fráje, nechci říct vyštípat, ale že prostě on sám uznal, že jako v tuhle chvíli to bude nejlepší řešení. No ohledně těch triček, tak nakonec Plý dodal většinu z nich, tedy po několika týdnech až měsících nějakýho nátlaku. Teda až na nějaký 2 až 3 trička, které nikdy ke svým majitelům nedorazily a peníze nevrátil. A mimochodem na ty trička dávali nějaký 5 kilo, co jako je otázkou, jestli ta výroba stála 5 kilo, to už tady můžeme spekulovat, jasně, jestli se na tom něco schrábnou, že jo. Byl to strašný boss toho projektu. Ale jako tohle to nemám nikde podložený, tohle to je zase moje taková domněnka. Většina těch informací, co tady říkám, tak jsou prostě podložený a mám k tomu důkazy a výpovědi, ale tohle to je moje rána jako připomínka k tomu, takže jako nechci zase špinit úplně vyložený jeho jméno, který, informacima, které nejsou podložený. OK, já tady mám v chatu ještě odkaz. Natočil jsem pro něho asi 2 měsíce, byli jsme dohodnutí, že prvních pár videí bude zdarma, na zkoušku, zbytek liter za video. OK. Potom jsem mu dělal manažera, vymyslel jsem nové projekty a teda. Ještě chtěl ode mě půjčovat, mám screeny. OK. Dobrý, no. Fajn. To je hodně fajn, tyjo. To je hodně hustý. Vlak promínu, mikrofon, světla studio, mikrofon, stojany na mic, část nájmu. A není to trochu málo, soudruhu Ivanoviči? No dobrý, no. Já si ale ty informace necuzám z prstu, víte co? Ke všemu jsou důkazy, což je naprostá halus. Já tu zapadl do králičí nory jménem Flayhow. Poslední 2 dny jsem fakt aktivně procházel všechno a dávám to teď nějak, tak nějak dohromady. Ale opět můj názor, můj pohled. Tak, co tu máme dál? No, Fryfest. Tak to je taky případ sám o sobě. To už je projekt, kde vystupoval sám za sebe a za svoji přezdívku Flayhow, tak právě proto Fryfest. O co šlo? Mělo se jednat o soutěž o grafiku na Twitch kanále pro menší streamery v celkové hodnotě 50 000 korun. Jo, na papíře to znělo krásně. Původně to mělo vyhrát až 10 streamerů, kteří měli vyhrát celý grafický set pro svůj Twitch kanál a hodnota toho jednoho balíčku měla činit 5000 korun. Dohromady pak teda právě těch 50 000. Jasně, musí se to trochu nafouknout, velká částka přiláká víc lidí, jasně, chápu to úplně v pohodě, tohle je prostě běžná praktika. Takovou grafiku měl dělat on, ty ceny mohl stanovit také chtěl, ale hej, whatever. Důvod, proč jsem ale řekl, že měl dělat grafiku, tak je z toho důvodu, jelikož z původních 10 lidí to vyhráli snad 4. Vím o 2 lidech, jelikož výslechy těch 2 mám právě uložený. A taky tam je mimo jiný zmíněný i to, že tu grafiku nikdy neviděli a nikdy ji nedostali. Což je docela zajímavý. No ono to asi bude i tím, že když si slíbil, že do 2 až 3 měsíců grafiku dodáš a po 6 měsících furt nepřišla a snažil si se namotat ještě na nějaký další podíly, tak se na tebe vysrali nebo si se s nimi stihl ještě dohádat. I když stále platí, že ty 2 až 3 měsíce si s nimi byl ještě v pohodě a grafiku se nedodal. I o následujících pár měsíců si jim grafiku neposlal a pak přišly hádky nebo ukončení spolupráce z jejich strany. Pravidla se během Fryfestu několikrát změnila, což jsem na začátku i psal, že vzhledem k tomu, že se jedná o první ročník, tak se pravidla v průběhu můžeš upravit, což se taky dělo a nejspíš právě proto nebylo nakonec 10 výherců. Jasně, chápu, může se stát. Nezvládlo si to organizačně, byly problémy, to se stává, to myslím teďka seriózně. Tohle to znamená poměrně chápu. No ale pokud se ptáte, proč mi tak vadí nějaký projekt, který očividně jen nebyl zvládnutý organizačně a dělal to přece pro lidi jako komunitní věc, aby něco komunitě vrátil a bylo to z jeho dobré vůle, a tohle to jsou ty důvody, proč víc lidí nedělá dobrou věc pro komunitu, protože se to potom spochybňuje a ještě se to proti němu obrátí, no tak důvodu je hned. Což už takový pokus vůči své osobě jsem zažil i já, když Rob na mě točil reakci a něco tam zkoušel pan Kopec.cz. Nikoli. Celá soutěž nebo festival, I don't know, byla totiž postavena na tom, aby zviditelnila hlavně jeho. No, to zase taky není zas tak nic proti ničemu. Jasně, jde o jeho práci, jeho soutěž, jeho projekt, on tomu dává čas, energii, blablabla, nebo měl tomu původně dát čas, energii a udělal tady jenom úvod, úvodní grafiku a tu výherní už nedodal, ale nebo minimálně o těch 2 případů, o kterých vím, třeba ty další 2 výherci, nebo kolik jich bylo, tak svoji grafiku mají, ale když takových 50% výherců svoji grafiku nikdy neviděli, tak
jako Bůh ví, jestli ty dva, od kterých žádný výslechy nemám, nebo žádnou konfrontaci jejich osob jsem nedostal, nebo se ke mně nedostala, tak jako můžeme opět jen spekulovat, ale chápeme se. Jako ale když máš pak tak debilní pravidla, jako že se vyhlášení musí streamovat a u vyhlášení musí být výherce přítomný na streamu, aby si se prostě objevil na streamu menších streamerů, jako ten good guy a promoval tak hlavně sebe, je už divný. Jasně opět jako můžete namítat tím, že je to jeho soutěž, musí tam vymýšlet pravidla, jaký chce, ale jako jo, prostě když tady vidíte ty další věci, shady, které jsou divný, tak vole, tak prostě už vám tam stejně jako mě začne něco smrdět, protože těch informací bylo tolik, že to není prostě v pohodě, nepřijde mi to OK. To, že i pravidla byly postavený tak, že může vyhrát i ten, co projekt dostatečně promuje, nebo nejvíc promuje, a mají streamery vlastně referál proto, aby bylo vidět, jestli přes jejich jméno dotáhli nějaký další streamery, je už fakt docela dost divný. Jako já teďka je to takový jako zvláštní šíření svého jména, taková zvláštní reklama pro sebe. Myslím, že asi jako tady řeším možná už takové jako maličkosti, které vesměs někoho nezajímají, ale jak říkám, no prostě tohle to je taková ta jako poděl k podělu a prostě nakonec to dělá celkově tu králičí nodu, že jo. Asi to není prostě nic vyložení hroznýho, ale smrdí to, vole, je to divný. Jasně, opět, je to jeho projekt, chce tam napromovat sebe, je to logický, ale vole, tady tomu stojí, vole, pyramida. Prostě pyramidový schéma, který se používá v pochybných obchodních praktikách. Chci se to tam snažil vyzkoušet, než si šel za svými starými kamarády ze střední, který si dlouho neviděl a pozval se je do Mekáče na schůzku, protože si pro ně měl strašně super nabídku. No vlastně asi ne, protože ty máš ten základku. Ne, pardon, ježiš, to okay, tohle to už bylo i pod mojí úroveň. A takhle, jako to, mít základku není zase jako něco, co by bylo symbolem toho, že je to špatně, třeba Agraelus, že jo. A jaký je? Je ten největší z nás? Ale jde o to spíš jako o takovej ten, o takový to social score, jo, jako bejt, jak to říct, no, nebejt podělávač, prostě můžeš vymyslet kde jakou blbost, můžeš vytočit kde koho, ale v tu chvilku, kdy ty lidi poděláváš, tak to je zlo, no. Akademické vzdělání za mě vůbec nehraje žádnou roli a neodráží se na tom vůbec intelekt člověka, ale jako pro ten joke se to prostě hodilo, pardon. Takže dostáváme se k tomu, že tu grafiku si nikdy nedodal, takže opět to poukazuje na to, že si se snažil jen jakkoliv zviditelnit jako dobrák, ale skutek utek. Jo, říkal jsem taky to, že v té době očividně dělal grafiku pro Checkouta. Ne, ten jeho Fryfest promoval na streamu. 50 tisíc začátečně zvláštní částka, ale rozumím, no. Chci tady jen říct, že krom proma, tak s tím Čeky, pokud vím, nebyl nějak spojený, jen prostě chtěl podpořit projekt svého grafika, vzhledem k tomu, že ho o to bez tak požádal, což jako je pochopitelný. Za celý dopad neměl vůbec žádnou zodpovědnost, jo. Čau, Fry, ty ještě žiješ, ty vole. Já mu si kamo zaplatím a pak ho měsíc nevidím, normálně. Grafik na baterky. Důvod, proč jsem to zmínil, je ten, jelikož očividně měl snad dělat XDD trička, ze kterých měla celá Twitch scéna prdel, ale jako hej, opět mím v podstatě dobrý, ale chápeme se, jo, vtipná situace. Každopádně tohle to jsem se jen doslechl a nemám to 100% podložený, takže jakoby lhal jsem vám na začátku, ne vše v tomhle videu je 100% podložený, že jo, ale jako kdybych hodně chtěl, tak je k tomuhle bez tak dokážu sehnat nějaký podklady. To vás spíš taková další fany vsuvka, protože jsem přece strašně tipnej, ne, tyhle. No ale právě point je takový, že i na základě Fryfestu se všude chlubil, že čekají ho mod a právě proto to mělo přidat opět tu kredibilitu a strašně lákadlo se do té soutěže zapojit, jo. No a pak ještě domluval dva menší streamery, kteří se zapojili do Fryfestu, aby mu udělali voiceover na úvodní video, který lákal na Fryfest. Sice nebyla domluvená žádná částka nebo tak, ale prostě choval se zase minimálně k jednomu z nich jako hovado a dostatečně si nevážil jeho práce. A to i když na ně strašně tlačil s deadlinem, což očividně dělá velmi často. Když jsem s ním prvýkrát volal na Discordě, tak mi tam začal slibovat, že keď sa mu bude normálne video páčiť a teda, takže ma dohodí do Checkloudového týmu a teda, že ma možno zoberú, že budem ďalší ďalší editor Checkloudov a tak ďalej. A jasne, je to opäť informácia, ktorá je k hovnu a je doufal, že by to tak mohlo být a mělo to jako nějaký lákadlo, který třeba i chtěl splnit a tak zrovna u toho zapojení do Checkyho týmu pochybuju, ale to je jedno. Dělal to častěji s nějakým přislíbeným budoucím výdělkem, který nikdy nedopadlo. Opět zase musím podat svůj pohled na to. Jasně, to je prostě běžná věc. Věříš tomu projektu tolik, že chceš, aby to v ideálním případě dopadlo a snažíš se tímhle svým způsobem probudit ve svých zaměstnancích nějaký nadšení pro projekt. No, tak zase jako neměl by tam být takovej boost jako nesplnitelnýma slibama snad, ne? Který by do budoucna něco mohli mít, je v pořádku a prostě chápu, že to tak dělal, ale když potom sliboval už i nějaký peníze, který několik lidí nikdy nevidělo, tak už je to horší. Třeba dám příklad sebe, jo? Třeba já platím některý lidi, kteří mi pomáhají s tvorbou méně, než bych chtěl. A upřímně se jde, že jim nemůžu zaplatit víc, že jim nemůžu zaplatit to, co si podle mě reálně zaslouží a jako snažím se to furt nějak jako udržet na rovině, kdy to může jít full time, takže to z mé strany docela sobecký a i z části
ale prostě makám na těch svých projektech tak, aby na konci dne byli ideálně všichni spokojení. Takže teďka makám v podstatě non-stop, když můžu. Když třeba nemám nějaký volno, ale teďka fakt jako nemám tam zas tak tolik volných chvil. Třeba poslední dva dny, když řeším tohle téma, tak vůbec žádný, že jo. Každopádně vždycky probíhá s těmi lidmi nějaká domluva a vždy, když se s někým domluvím na nějaký částce, tak ji zaplatím a platbu dodržím. Tak by to mělo být. Snažím se na tom dávat sakra záležet. Tak. To už mi přijde prostě jako na prostý základ, když s některými z nich funguje takhle. Já si mám tu hlavního editora, se kterým jedu procentuálně a vydělává si už peníze podle zásluhy a je to fair, ale zase vyjezdil několik let v můj hlavní kanál, víte co. Ale dopracovali jsme se tam, že jo. Každopádně z informací, které padly nebo ještě padnou, si opět můžete udělat obrázek sami. Takže tolik FryFestu. Pak tu mám ještě poznámku k NPC tolku, který měl být snad nějaký další poděl, ale k tomu nemám skoro žádné informace, takže nechci podávat fake info. K tomu v podstatě žádný podklady, takže raději k něčemu trochu valnějšímu, a to k standovi noční muře jménem Anatan. Takže Anatan je menší streamer, mimo jiné jeden z výherců FryFestu, jaká náhoda, že ano. No a nejenže výhru nikdy neobdržel, ale proběhlo s ním i několik dost shady věcí ze strany Freyhaua. Takže za první měli spolu i nějaký roty přes sociální sítě, když z něho Freyhau udělal debila, který mu prý očividně dluží 6000 za nějaký merch. Asi to mělo něco dočinit s tím NPC talkem, ale jako opět nepodložený info, takže prostě se nebavili, měli v domluvě nějaký merch, který měli prostě řešit spolu. No ta částka 6000 korun je prý vymyšlená a nikdy v chatu o téhle částce nepadlo ani slovo. A Anatan na tu celou situaci mimochodem vydal dvě videa, které jsou veřejně dohledatelné na YouTube, takže nebojte, v popisku máte zase odkazy. Tam ukázal několik screenů z jejich konverzace a navíc dal původně i celý jejich chatlog jako důkaz do komentářů, teda do komentářů do popisku. Bohužel platnost důkazů už vypršela, ale je možný, že než vyjde tohle video, tak to už bude zase aktivní. Tam jsou důkazy nejen o tom, že mu peníze za ten merch poslal, a nebylo to 6000, ale 1500, který mu i odeslal, a ten merch nikdy nespatřil mimochodem světlo světa. Jasně, teď to může být tvrzení proti tvrzení, kdy se třeba na nějakém callu, ke kterému nejsou podklady, domluvili na 6000 a Anatan poslal jenom 1500, že proto ani nikdy nevznikl merch, ale nebojte, k celkové částce, kterou mu prý Anatan podle jeho stories, na který ve videu reagoval, dluží, mu poslal. No ale za něco jiného, co mu v životě nepřišlo, a to videohry. Na ty byla taky narážka v Before the Clash, naráží se tam přesně na tohle. Anatan mu poslal 4500 za hry, který v životě nevěděl. Jo, všimněte si najednou těch 1500 plus 4500 je těch jeho krásných 6000, které mu podle všeho dluží, takže jsme se k 6000 dostali, aniž by tam byla nějaká iniciativa ze standovy strany. Takže tak či onak Anatan svůj podíl dodal, a není jak merch, tak ani hry. Pardon, jednu jedinou hru mu Freyhau prý poslal, a to Diablo. Tomu dodal screen z další platby, opět to máte v jeho videu, takže si to můžete tam dohledat. Nechci to tady prostě ukazovat přímo. Částka tentokrát v hodnotě 1550 korun. A to Diablo fakt dostal. No, bylo na úplně nový PS účet a ještě k tomu to byl kradený účet a po dvou týdnech mu přestal ten účet fungovat. Jako really? Ty vole. OK. Asi se vrátil původnímu vlastníkovi. No pokud se nepletu, tak PS má ještě nějak pojištěný to, že by se nemělo obchodovat s PS účty, ale to už je vedlejší. Ptáte se, proč to Anatan kupoval od něj a ne z oficiálních stránek? No tak Freyhau se snažil lákat na to, že dokáže hry sehnat v podstatě v den vydání asi o 4 až 5 stovek levnější. Takže přece jen každý by dát levnější hry, že jo? A jo, mimochodem, pokud se nepletu, tak to podává tak, že má kontakty přímo na distributory a proto je to levnější. Když prostě ono hovno, že jo? No Anatan ukazoval ve videu ty screeny, takže se můžete ujistit sami, jak to teda bylo. Prostě lež za lží, které se na sebe nabalovaly postupem času. Já si osobně myslím, že i on sám tím lžím věří. Takže si nemyslí, že dělá něco špatně, prostě platonický lhář. Opět můj názor. No a samozřejmě tu máme i... Chronický lhář. Platonický lhář je... trošičku asi něco jiného. Aktuální kauzu, a to jeho kameramany, kteří se ozvali a zavolali do Clashe, tak nějak otevřeli tuhle králičí noru, tady nejde tak ani o těch 500 korun, který prý den po tiskovce i poslal Richardovi, což je jeden z těch jeho bývalých kameramanů, ale prakticky jde o ten princip. Takže to prostě poslal až potom, co mu začal týct do bot. A očividně prostě to ale není ani celá část, kterou by měl zaplatit. Každopádně jde ale i o to, jak se k těm lidem choval, že jo. Opět stejný případ, okolo něj se točí celý svět, ten jim dával vidět o natáčení jen velmi zřídka a většinou napsal, že se jde točit v den točení. Tudíž respekt lidem, kteří na tvých projektech s tebou dělají. Tak napsat mi, že se jde točit v den točení, tak je prostě jako fáknu, vole, to je celý. Jo. Minimálně den dopředu by se měl snad dávat vědět, ne?
Naprosto nulovej. OK, opět ti nebudu říkat, jak to máš nebo nemáš dělat, ale byly tam přislíbené nějaké platby, které buď nedodal, nebo se k tobě ten jedinec, kterému si peníze poslal, musel chovat jak k naprostému bohovi a našlapovat okolo tebe po špičkách a prakticky tě i prosit, abys mu ty peníze poslal. Nedej bože, když se připomněl, že bys mu měl zaplatit, a tak si z ní udělal debil, jak si dovoluje se tě na to vůbec ptát. Probíhalo tam prý i ponižování IRL některého z tvých kameramanů a tak dále a tak dále. Mimochodem oprava mikrofonu, kterou ti dělal tvůj kameraman a vynal že k tomu svůj čas, úsilí a prostředky a ještě se na něj tlačil a nezaplatil, i když si očividně měl. No já jsem si teda Richarda pozval ne na stream, kde jsem k tomu vyjádřil trochu ve větším měřítku, ale pozval jsem se ho i do tohoto videa pro stručný popis jeho zkušenosti se Standou. Takže tady to je. Máme tady Richarda, který spolupracoval s Freyhowem, takže prosím tě, můžeš nám povědět, jak jsi s Freyhowem spolupracoval, jaký jsi s ním měl zkušenosti a kdo vlastně seš? Takže já jsem Richard, který původně chtěl pomoct vybudovat nějaký kanál a spolupracovat na něm a případně se tím i trošku přivydělat, což jako nebyl můj původní záměr samozřejmě, ale postupem času, kdy vlastně Fry začal nadhazovat peníze, že by se za to mohlo vydělávat, že by prostě za to mohly být nějaké další peníze, samozřejmě člověka to nějakým způsobem nabudí, nějakým způsobem chce víc pracovat. Za celou dobu, co to bylo třeba 3/4 roku, jsem neviděl ani jednu korunu, což není moc jako ready za mě. Stejně tak, jako když Fry nadhazuje smlouvy, takže pokud někdo z vás spolupracuje s Frajem, z největší pravděpodobnosti vám bude nahazovat smlouvu, kterou ale nikdy v životě neuvidíte. No a pak to vlastně začalo, že OK, dostaneš prostě nějaké peníze za to, že mi pomáháš, dostaneš nějaké procenta z nějakého videa, což vlastně i tady Huňáč má i screen, kdy jsme si psali ohledně toho, že bych měl dostat 25% z videa, což na to mi odpověděl, že to máš stejně žlutou, a že mi to dá za celý červen, nebo červenec, jeden z těch dvou měsíců to určitě byl. Což vlastně při konfrontaci v hovoru odmítl, odmítl tu skutečnost, že by jsme si o tom třeba psali, což si myslím, že už dost vypovídal o tom, jaký to je člověk. Další věc, hodně lidí psalo pod různé komentáře, pod videa, u toho streamu, že... Jako pokud to chápu takhle, pokud Fry řekl, že mu dá prachy z celého měsíce, tak mu je měl dát, já bych mu je nedal. Buď to jsem s kameramanem domluvený, že budu dostávat prachy ze svých videí, nebo z celého měsíce, pokud celý měsíc natáčí on, ale tím pádem jako logicky jenom z videí. Já nevím, proč by něco takového vůbec udělal, aby mu řekl, dám ti 25% z celého měsíce v rámci své tvorby vlastně. Jo? To je takový... To je hloupost, které bych já jako kameraman neuvěřil. To je blbý beef za 500 korun, že to nikoho nemá zajímat, ale tady nejde o 500 korun. Prostě jak jsem už říkal v tom videu, když se prostě spojí, že jo, 500 korun sem, 500 korun tam, tak prostě ono už to udělá nějakou jako větší částku. Takže a hlavně jde i o ten princip prostě, že prostě, že jo, 500 korun ti je asi víceméně momentálně jedno, ale jde ti i o ten princip, aby prostě se další lidi jako na ní nenamotali nebo neskemnuli další lidi, že prostě tam nejde jako čistě o asi tu částku, kterou ti dlužil, kterou si mimochodem říkal, že ti i vlastně jakoby den potom before poslal, potom co mu teklo do bod prostě. Ano, ano, ale jasně, o to mi jako nejde, jo, nejsem žádný autorizovaný jako opravář, takže jako chápu. Tady vlastně se ho zeptal a dostanu pokleší, prosím výplatu, prosím, zbudně koukám, kde mu to odpověděl, jak ti mám dát peníze navíc ze svého, 4x tě potřebuju spontánně, protože Clash mi to dřív neumožnil a 4x ani ho. Tak mu to odpověděl, že kámo, celé prázdniny jsem pro tebe robil, co jsi chtěl, kdy jsi chtěl, teď mi říkáš, že z toho budu mít. To bude asi všechno, jenom prostě nenechte se ojebávat, jenom protože si myslíte, že ten člověk má trošku views a že z toho možná taky něco kápne. Jako pokud vás to zajímá a baví, tak se s tím člověkem zkuste nějak domluvit. Pokud je ten člověk normální, tak vám buď to řekne, že peníze z toho moc nejsou, že jako má to menší jako brigádku, která je pro něho úplně minimum a pokud se to rozjede, tak vám to normálně zaplatí. Ale pokud vám bude někdo nadhazovat pořád dokola částky nebo procenta nebo nějaký profit, že by pro vás mohl být a nestane se to prostě měsíc, dva, tak se na to vykašlete a radši zkuste začít něco nového, no, svého, protože od takového člověka nikdy se ničeho nedočkáte a myslím si, že Fry je toho skvělý příklad. Yes. Žlutý dolar je chyba samozřejmě mluvčího, jenomže problém, a já reaguju teďka na chat, protože v chatu je poznámka, nechápu ten žlutý dolar, to přece není chyba kameramana, ne? Vlastně to není chyba kameramana, ale
kameraman je tím ořezaný na příjmu. Jo, když prostě vydáte video spolu, který dostane žlutý dolar, tak samozřejmě příjmy z toho videa nejsou plnotučný, jako kdyby tam byl zelený dolar. Ale furt jsou většině, že by tam byl červený dolar, jo. A tím pádem jako smula, no. No money pro tebe, no money pro kameramana. Zase je fakt na druhé straně, že když jedete poměrově na procenta, tak jako prostě to je věc, kterou nechceš dostat žlutý dolar. A kolikrát to neovlivníš, protože na YouTube si tak jako úplně nevybíráš, že si dostaneš zelený nebo žlutý dolar. To si hází YouTube kostkou. Jo? Ok, tak díky moc a měj se zatím. Čau. Kus. Mimochodem na začátku jsem říkal, že jsem dám i výpověď jednoho z jeho kamarádů a tím je Luzrovina, možná ho znáte, Martin, streamuje na Kiku, baví se s Mínou, se kterou se baví i Freyhau, jo, takže se asi znají a jako z kamarádského hlediska je očivně poměrně v pohodě, protože za ně zatáhl nějaký obědy, koupil mu nějaký jídlo nebo takhle, i když nemusel očivně. Freyhau nás zatáhl na obědě. Protože pak jsme se viděli s Freyhauem, panem. Voice crack. Anime varu a on říkal, že na ten jablkový džus, aby mi nebylo tak blbě, tak pomáhá jídlo, takže mi objednal velký kyblík kuřat. Nevím, jestli Fry neplatí kameramany, to je divný, ale rozhazuje se tady peníze a jako mi to nevadí samozřejmě. Že třeba během jednoho dne ztratil litr, to dluží třeba kameramanovi. Jo, takže prostě jakoby takhle jako kámoš učivěně je v pohodě a prostě jako cajk a jako dokáže zatáhnout i za kámoš nějaký věci, ale prostě když přijde nějaký jako biznisový věci, tak prostě to. Zbytečně bych řekl si, že je ojebává. To já s tím mám v pohodě tak mě zatím neojebal, zatím teda. Takže vlastně jakoby celá ta situace je v podstatě jakoby víceméně zbytečná, protože on očivěně jako nemá problém platit, nebo nemá problém s tím, že by ty peníze neměl, takhle to myslím. Ale prostě problém platit potom má některým těm lidem, ojedinělým, jedinečným a tak dále. Prostě se k ním chová strašně příšerně jak hovado. Je možný, že mě fakt takový neštěstí, že prostě se všema lidma, se kterými jsem se bavil a který mají tu negativní zkušenost, tak jako byl problém na jejich straně, akorát se špatně pochopili nebo nedohodli, ale ta pravděpodobnost je tak malá, vzhledem k tomu, že jich je tolik, že nevím, jestli vůbec je možnost se nad tím pozastavovat, každopádně samozřejmě můžu se k tomu nějak vyjádřit, tak tomu rád udělám reakci, případně můžeme spolu skočit na kolo, kde to můžeme trochu více rozebrat. Jak říkám, nic osobního, ber to jako tak nějak po naučení, jako takovou facku prostě zleva zprava, ať se uvědomíš, jak se chováš k lidem, který s tebou dělají na nějakých projektech, který pro tebe dělají nebo se snaží ti nějakým způsobem pomoct, co se týče tvorby a tak dále. A jakože bys neměl lhát, že bys tam neměl jít platonický lhář, tak jak jsi ukázal na začátku, tak jak si prostě jakoby vystupoval na Before the Clashy, jak jsi se jim v podstatě vysmál do ksichtu několikrát. Jo, mimochodem ještě jedna zmínka, ta grafika, kterou si měl dodat a nedodal, tak po nějakých 4 až 6 měsících si Anaton nechal udělat grafiku od jiný grafičky a ty hlupáčku hloupej, si místo toho, aby sklopil uši a řekl, jo, okej, nebudu se k tomu vyjadřovat, prostě už si udělal jinou grafiku, dobře, tím pádem asi jakoby už mě neřeší, tak si vole se ještě mu vysmál za to, že ta grafika vypadá strašně a vlastně ponižoval si její práci a jako po totální děcko si upravil vole Čekyho, udělal s ho dlouhýma vlasama a dal si tam jméno tý grafičky a zpomal si snad Anatona s tím, že tohle z toho jakoby má být podobizna tý grafičky. To je docela dost ubohý. Jako totální děcko, i když si prostě tady měl dodat grafiku, kterou se nedodalo. Jako úlet, hele, jakoby já bych chtěl jenom upozornit, že jsem na tomhle tom videu dělal celý včerejší večer, nebo noc, dnešní dopoledne, na streamu jsme to probírali, je momentálně 6 hodin ráno, já jsem po streamu měl 2 hodinky volno, pak jsem na tom hnedka začal dělat, 6 hodin ráno vypínám ten natáčení, poprvé a možná i naposled, co jsem si udělal, slovo od slova scénář na některé moje video tady na kanále Huňáč Extra, takže doufám, že to video dopadne dobře a dopadlo dobře. Budu rád, když dorazíte na Twitch, každý všední den od 15.00 stream, víkendy to zapínám trochu dřív, až na tenhle ten víkend. Pravděpodobně nevím, kdy tohle video vyjde, buď po víkendu, nebo právě někdy v pátek, v sobotu, tak ale každopádně to budu pryč, takže krom tohohle víkendu, tak to bude prostě ty následující víkendy, už by to měly v pohodě, už pak nic domů nemám. Nějaké jako programy, o kterých dáme vidět i na Instagram, takže i tam mě sledujte. Odbře se zvonečkem, prosím, follow na ten Instagram, vy nejdůležitější věc, jak mě podpoříte, velký shoutout o
opět Joranovi, Anatanovi a dalším lidem, kteří nevím, jestli chcou být zmíněný, chtějí být zmíněný, takže je nebudu prostě tu zmiňovat, ale pokud napíšou třeba do komentářů, tak jim dám srdíčko. Napište, co si o tom myslíte, zatím čus. Docela silný téma, já mám Anatana v chatu a ten mě tady ještě píše, že mu Freihal dluží 6000 korun. Já musím nechat jednu věc. Po zhlídnutí tohohle videa, po diskuzi s Joranem a s dalšíma lidma, hele, já bych byl ochotný odpustit pár věcí. První věc, kterou bych byl ochotný odpustit, bylo ti 15, byl jsi tak trochu debil a kopíroval z texty. Chtěl se zda rychle a tak nějak jako rychle a svižně proslavit. OK, dobrý, to se dá odpustit. Lidi, u kterých si řekl, že si s nima neměl nějakou dohodu, tak si víceméně neplatil. Já, jak podnikám, tak prostě vím, že kde není dohoda, nejdou peníze. To bych taky ještě byl ochotný pochopit. Ale dlužit lidem peníze, to je blbý. Dlužit lidem plat a neposlat jim peníze, ale přitom zvat svý kámoše na oběd a podobně, to je hodně blbý. Ukázat se ve značkových hadrách a vědět, že mám někde dluhy, je ještě blbější. Podělat lidi v rámci nějaké soutěže a ještě se jim potom vysmívat, to už je úplná zhůvěřilost. To už je úplná blbost. A já osobně musím říct teda jednu věc. Mě Fraj nikdy nic špatného neudělal. Potkali jsme se, viděli jsme se, hodně jsme se bavili, máme na sebe telefonní číslo a podobně, ale já zároveň s tím, s čistým svědomím nemůžu říct, že si k němu půjdu stoupnout do rohu, do klece v rámci kleše, prostě nepůjdu. Sorry Fraji, ale do té doby, dokud ty si nedáš dokupy svůj pracovní život, nedáš si dokupy svý resty a nesklopíš ouška a neřekneš, že sorry, pohnojil jsem to, tak, a to nemyslím ze svých 15 let resty, to myslím tady rok starý resty a podobně, a půl roku starý resty, etc., etc., tak pokud si nedáš tyhle ty věci dokupy, tak jako my dva spolu asi nemáme o čem, no. Že to je prostě jako čistokrevná blbost. Dělat renonci, dělat záseky a bejt jako distancovat se od toho. To prostě ne. To je věc, se kterou já nesouhlasím. Za kterou prostě asi nestoupnu a neřeknu u ní OK. Hele, to je borec, se kterým se chci kamarádit. Já se chci kamarádit s rovnýma lidma. S lidma, kteří nějakým způsobem mají, když už ne nic, aspoň rozumný přístup ke svému podnikání, aby se jim dalo věřit, aby se znebala s nima ten biznis udělat. Když už ne nic, říkám. Jo. Já k tomu nemám co víc říct, jako já jsem docela v šoku. Jo. Doslova já jsem v šoku. Huňáče mám teďka v chatu, Huňáči obrovský díky, kámo. Díky i za tu exkluzivitu, samozřejmě video vydám až 24 hodin potom, co ho vydáš ty. Minimálně 24 hodin. Jako Huňáči, dobrá práce. Velký palec nahoru. Respekt. Stejně tak Joranovi, stejně tak i tady Anatanovi a podobně a vůbec všem lidem, kteří se na tomhle tom participovali, protože asi nejde o to, jako na Fraje plivnout a říct, hele, ty jsi prostě močka. To bych ani nechtěl, protože on jako mě, Fraj, fakt nikdy nic špatného neudělal. Spíš jde o to, aby jako si ten kluk uvědomil, že by měl zapracovat na tom, aby měl čistý štít. Že jako bejt jako influencer těch je plnej internet. Těch je plnej internet. Těch je plnej TikTok, Instagram a tak dále. Bejt tvůrce obsahu, který za něco stojí a lidi s ním chtějí spolupracovat, je trošičku náročnější, ale stojí to za to, si myslím. Jo? Asi budeš mít méně views, než když budeš influencer. Jo? A na druhé straně prostě budeš kredibilnější.
budeš zajímavější pro ty ostatní spolupráce a pro lidi. Mimo to, teda já ještě řeknu jednu věc, kterou jsem v Huňáčovým videu nezaslechl, kterou vím já zase ze svého zdroje, tak Fry, aby měl vizuálně větší dosahy, aby byl vizuálně zajímavější pro partnery a třeba i pro spolupráce, tak si botuje účty, což mě přijde jako úplně shady. To mně přijde úplně nesmyslný, jako botovat k čemu? Check this, počkej. Byl jsem si boty přes stránku Viewer Labs, jestli se nepletu. K čemu, Fry? K čemu? Když jsme se potkali na sraze, Fry, tak si mi řekl, že máš 170-180 lidí online. Jo, že jsem mnohem menší streamer, ale že mě rád podpoříš. Já mám aktuálně 200 lidí online, bez botu. K čemu je dobrý si kupovat boty a tvářit se, že já jsem velký macho, že vole, já tady mám tolik a tolik odběratelů, když já mám víc views na Instagramu, komentářů a lajků, ale mám třetinu tvých odběratelů. To je prostě celý shady blbost. Hele, Fry, dej si to dohromady. Dej si to dohromady, srovnej se, nevytahuj victim karty, nedělej ze sebe chudáka, prostě začni fungovat jako férovej kluk a já nebudu mít problém se s tebou bavit a jít s tebou kamkoliv a udělat s tebou podcast a jít s tebou natáčet do města, dělat blbosti, kamarádit se a potkávat se prostě jenom tak, jako na denní free bázi. Ale takhle je to prostě blbost. Takhle je to totální kravina. Celý ten balík toho, ten nabalený na sebe, nechápu. A každopádně Fráji Soráč, prostě mě v rohu své klece neuvidíš. Ne, tenhle ten kleš. Pokud se sebou něco uděláš, dáš se dokupy a stane se z tebe rovnej tejpek, který řeší svý resty, tak třeba v příštím kleši nebo přes příštím ano. Fandit ti budu, ale ne tak moc, jako bych ti fandil předtím. Vy na YouTube mě dejte vědět, co si o tom myslíte. Samozřejmě velký shoutout Huňáčovi, velký shoutout Joranovi a velký shoutout dalším a dalším lidem. Díky za tu exkluzivitu Huňáčovi a Huňáčovi dejte odběr, like, běžte k němu sdílet, běžte sdílet jeho video, klidně i moje. A já k tomu nemám víc co říct, no. Mějte se. Čau. No možná to monetizovat budu, ale ne to se pohnojí z toho vypípávání. Jedeme 50-50 z mýho YouTube kanálu. Ať se děje, co se děje. Těším se, až budu moc velký YouTuber a budu mu dávat jako hodně velký, hodně moc peněz ze svého kanálu a nebudu přitom blinkat krvičku, ale no nic. Čau.